Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem to trošku podělal hnedka na začátku, protože já jsem stříhal video a zjistil jsem, že opět z nějakého důvodu jsem si přehrál začátek tohohle videa. Což mě dost mrzí, protože tam bylo toho dost, docela. No a o to vy jste přišli. O to jsem přišel i já. Takže já si budu muset koupit ještě jednu nějakou rychlou objemovou kartu. To udělám hnedka v pondělí. A aby se tady to prostě nestávalo, takže to jenom omlouvám se, protože to bude asi vytržený z kontextu. Teď jakoby jsme tady v té části, v tomhle časoprostoru. No a my se potom vrátíme zpátky. Jo, zpátky do minulosti. Takže jenom, aby to bylo uvedený na pravou míru, proč jakoby to nesouvisí s tím, co bude. Takže já se za to omlouvám, mrzí mě to, ale bohužel jinak to vyřešit nemůžu. Tohle video je teda o tom, asi jak už náhleďák a ten název asi napovídá, že opět tady máme další VV, jo, nějaký projektíček. Členové kanálu už o tom vědí jako delší dobu, já myslím, že to je 2 nebo 3 měsíce, co jsem to přivez. No a je to prostě takovýhle dvojče tadyhle z toho, co už mám postavený. Protože jsem si říkal, vyšlo to jako na hrozně málo peněz, protože to bylo bez motoru. Je tam přestříhaná elektrika, jo, je to prostě vyčesaný celý. A říkal jsem si, že já jsem prostě uvětej tady na tu barvu, mně se to líbí. Jo, tak jsem si říkal, že by nebylo špatný jedno auto mít upravený a jedno úplně normální. Protože ty díly tady na to jako mám. A prostě než to prodávat nebo tak, tak si postavím prostě ještě druhý auto a bude to moje taková letní daily cara, abych jezdil prostě ve stylu, já nevím, mě to prostě baví jezdit v těch autech, ale zrovna tadyhle třeba s tím jezdit nemůžu, protože to necháte u nákupáku, lidi vám to tady seknou, jo, a akorát budete nasraný, takže budu určitě nasraný i tohle, když se tomu něco stane, jo, ale prostě od tohoto auto bude, s tím jsem si to koupil, že v tom budu prostě lítat a bude to moje letní daily cara. V zimě to jezdit nebude, ale bude to prostě moje letní daily cara. Co mě překvapilo hrozně, takže to auto není vůbec sežraný. Jo. Mrzí mě, že jste přišli o ty, když jsme to sem přivezli, protože tam jsem to všechno říkal, takže teď to musím říkat znovu. Jo, ale jediná díra, která v té kastli je, tak je tady, tadyhle v tom místě. Tady je prostě díra jediná skrz do toho prahu, takže to se udělá. Jinak má to takovýhle jako odřeninky, ono to asi, nevím, jestli se pojeví, takovýhle prostě sekance to má. Jo, má to tady puchyřky dole na dveřích, ale dveře tady taky mám. Už to bylo lakovaný, jo. Takže o to méně mě to bude jako štvát, ale ta bouda jako taková je hodně dobrá, v hodně dobrém stavu. Já vám ukážu vnitř, jak ale to si tady musím napálit, hele, abyste tam něco viděli. Jo, takže ten už vyndávám ven, protože jsem si usmyslel, že to představím vlastně na hnědý interiér a z americký verze. A nevím, jak to bude vypadat s tou barvou, jo, tady s tím Calypso Green. A já si myslím, že to bude dobrý, ale uvidíme, uvidíme, jo, necháme se překvapit. Koberce, všechno tohle, to všechno půjde ven, protože tam je, jak jsem říkal, ta elektrika je tam z toho starého příčkového modelu. Takže to všechno vytrhám ven, navedu to celý znova, to už mám sehnaný, to už jsem dosehnal. A, takže to bude zábava, no. Takhle přes zimu jako si to postavit. No. Takže takhle dvoječka. Opravdu je to hezkým stavu ta bouda. Tady je to teda špinavý, jo. Ale nikde to není sežraný okolo, jo. Tady je to zavoskovaný celý. Celá ta bouda byla zavoskovaná, já jsem to pak sundal a to všechno uvidíte. A co mě dostalo, to jsem nikdy neviděl. Tak Poláci jsou asi jako vynalézaví, protože to auto je z Polska. Tak normálně, tady jsou plastové podběhy, to jsem v životě neviděl. A potom si myslím, že není zrezlý vlastně tady to u toho víčka. Jo, protože jsem se nedostal bordel. Nedrželo se to tady. No a tím pádem prostě to nevyrezlo tady u toho víčka, protože tady dlen u toho to bylo to samý. Takže tak, no. Nárazníky to má neorigo, což mě taky mrzí, kvůli tomu jsem to i chtěl teda. Že jsem si myslel, že to bude mít originál, nárazníky nemělo. No, co se dá dělat, tady plno věcí. Jo, vyházený, já to vyházím opravdu celý úplně, bude to jenom bouda.
všechno navedu znova, ale k tomu se dostaneme v dalších videích. Tady, když to přito, tak tady jde vidět ten předěl, jak to bylo stříkaný. Tadyhle. Jo, takže nic moc. No, ale hele, pustím vám to, co se dochovalo. Snad se nebudete zlobit, snad to pochopíte, sledujte mě na Instagramu, samozřejmě tady na YouTube, a tohle bude teda projekt přes zimu. No, pěkný, co? Zase další krám. What follows is a brief construction montage. No takže párci, po nějaký delší době, když jsem jezdil po srazech teďko teda, hlavně, tak jsem se pustil do přípravy té dvojky. Chtěl jsem to stihnout vyčistit, aspoň z toho nejhoršího vapkou, protože to všude bylo zavoskované zase, takže já budu muset vzít horko vzdušku a pořádně to ještě dočistit. Ale jak můžete vidět, ta kastle je normálně krásně zdravá. Tady už to někdo vytíral teda, to je klasický místo u té baterky. Tamhle už to taky někdo natíral, ale já to celý sundám a udělám to znova. To si potom tady dám na zvedák. Jinak vyndám to LPGčko, to vytrhám z toho. Sundal jsem i ten, takže ta kapota je taky v hezkém stavu. Vlastně celý tohle z toho. Teďko, abych se k tomu hezky dostal, tak si sundám ten předek celý. Svěsím to dolů, sundám ho a bude to dobrý. Bude to dobrý, je to takhle krásně čistý. Přemýšlím i, že si nechám normálně namíchat tu barvu a že to tady vylakuju. Když už to takhle dělám, tak je to venku, takže to rovnou celý vylakuju, očistím to. Protože si říkám, že pak už se k tomu nikdy nedostanu asi. Takže tady to by bylo skrku, jako když už je to venku teda, takže o tom uvažuju. Ono je to celý takový zažloutlý od toho, jo, jak tam byla ta deka, tamhle ten bosk, že jo, to teplo a tohle, tak ono to nažloutlo. Takže takhle by to bylo hezky tadyhle z té barvy, co je venku. Jinak jsem teda sehnal plno věcí do toho. Půjde tam hnědej interiér, to nevím, jestli jsem říkal, ale půjde tam hnědej introš. Tady má, ty vole, tady co to je? No, hnědej introš, tady jsem sehnal, hele, já se tam nedostanu. Tak takhle přes okno. Sehnal jsem vortexový panel, zase druhý, jo. Takhle krásně. Držák na budíky samo domo, ale ten já mám. Takže to je to nejmenší. Nějaký kolečka to dá, nějaký podvozek. Já vím, že jsem říkal, že to ladit nebudu, ale prostě tohleto je asi teda poslední projekt, který dělám jako s Volkswagenem. A asi končím jako s Volkswagenem. Normálně, už toho mám plný zuby, ale mohlo by to být jako dobrý tohleto. Je přes zimu co dělat teda, konkrétně tady na tom. Motor už mám sehnaný, jednotku taky, kabeláž taky. To si teď vyzvednu na Square Chillu, to mi to tam veme, takže doufám, že to bude všechno, no. Potom doskáně takovýhle věci, tady je třeba jako rozdvojený takový to téčko, takže tohle z toho sehnat, ale jelikož půjde celý ten vnitřek ven, vlastně to bude celý odstrojený, takže já to budu moc krásně celý udělat, protáhnout si to, udělat to nový a opravdu tady to bych chtěl mít takový auto jako na ježdění. Na příští rok, přes léto budu v tom normálně jezdit a bude to dobrý jako. Myslím si, že to bude cajk. Jo, protože nebudu řešit lak, jako bude to prostě takhle, jak to je. Má to prostě nějaký vady, ale není to schnilý. A prostě bych v tom chtěl lítat, no. Myslím si, že to bude dobrý, protože prostě lítat ve stylu, že jo. Takže to nějaký kola, nějaký možná lehkej ten podvozek bych tam dal, uvidíme. Takže jdeme si sundat teda předek a bude to cajk. Once upon a time there was a prince and was a pretty girl. Pull up in the city, it's a pity, look here come the world. All behind the tents and cash cans and living spiteful. See that prince of black man, that pretty chick a white girl. It's only one problem, racism be like a pet, cause everybody got one, it's toxic. No takže hele, mám to sundaný, byla to jenom rychlovka. Všechno je to normálně zavoskované. Natřený. Takže máme nárazník, ten bohužel není originál, to jsem potřeboval originál. Takovýhle by byl originál, tak jsem úplně šťastný. Protože já na moje mám úplně prasácky vyřezaný mrhovky, ještě od Němce. A tohle by se všechno dalo opravit, což tady nevím, jestli budu dělat, jestli to má cenu na té replice.
Fakt jako nevím. Uvidíme, no. Uvidíme. Třeba možná, jo. Nicméně tohle, co to už mám... Tohle je všechno úplně zavoskované, takže to by nebylo špatný ve 118, to samý tady. Proto to auto není vůbec chnilý, jo, protože si s tím někdo dal jako práci a celý to vytřel, tady jdou vidět ty tahy toho štětce s tím voskem, jo. Takže tohle si myslím, že určitě není jako z Wolfsburgu. Celý je to vytřený. Takže ta kastle je opravdu jako dobrá, za což jsem rád. Ale má prostě nějaký kosmetický vady, tady to jde vidět, třeba. Jo, potom tady na té kapotě, ta je prostě, jo, je to úplně, takhle tady jsou takovýhle, jako osprejovaný to je, no. Takže uvidíme, ale teď už se tady krásně ke všemu dostanu. Takže tady to celý vyčistím, odstrojím si to. Tohleto udělám potom tady, až vypadne tohleto, tady ten krám. A sundám si celou tu nápravu asi, nechám to opískovat, potom si to naleju, nebo tam dám komaxi, to uvidím. Potom už by to bylo na furt, že jo. Jelikož to auto taky nebude jezdit prostě v zimě, tak si myslím, že by si to jako zasloužilo, no, jako uvidíme, uvidíme. Protože já už bych se k tomu pak nechtěl vracet, že jo, vyndávat to znovu a to. No a kompletuju tady i ten botex tunel, takhle, jo. Já nevím, jestli ho tam budu dávat nebo ne, já ho možná na inzeriu, nebo kdyby ho někdo chtěl, tak nechám ho takhle zkompletovaný i s těma budíkama, se vším, no, tak myslím si, že jako dobrý, tady má akorát 3 dírky, ale to je ze strany, takže to nepůjde vidět, ale jinak je jako fešák, fešáček, takže takhle, no. Můžeme se případně nějak dohodnout a ozvěte se mi třeba na Facebook nebo na Instagram nejlíp asi, no. No ahoj, takže po delší době zase se vám tady hlásím. Auto už má teda na zvedáku, takže o toho líp to jde. A pustil jsem se tady do čistění těch nosníků takhle. No to nejde moc vidět, co? No takže mám tady krásně takhle začištěný ten nosník, pojedu až takhle dozadu, všechno toto. Nakoupil jsem si na to dvousložkovou epoxidovou barvu, takže to celý zatřu. A potom to fouknu, normálně nechám si namíchat tu barvu a celý to vystříkám, všechno to odstrojím. A vystříkám celý ten motorák. Mám komplet vlastně novou tu elektriku, jak dovnitř, tak tady k motoru, takže to udělám. Potom Míra mi dneska přiveze tu impact gun, což jsou ty ten rázový utahovák a povolovák. Takže si tady s tím pohraju, užiju si to, už se s tím tady nebudu zase dřít. Rozdělám si vlastně celý to řízení, tady tu nápravnici sundám, svěsím to, abych to měl krásně čistý. Rozdělám to, no a budeme pokračovat v krasuždě. Teďko dodělám tohleto teda, to chci mít připravený, protože tam je ta strana teda hnusná úplně. Tady to tam mít, tak bych se z toho zvencnul, bych s tím nemohl jezdit. Jo, i když by to měla být jako daily cara taková, jo, letní. Daily cara letní, tohleto by byla, jo. Takže říkejme tomu letní daily cara tomuhleto. No, myslím, že to bude dobrý. Tady si můžeme ukázat, tady je nějaká povrchová koroza, a nevím, jestli to bylo tady. Ne, tak to bylo na druhé straně. Má to takovýhle ty vorezdenky. Jo, uvidíme, dloubnem do toho, co to je zač. Já si myslím, že to úplně zase tak... Jo, tady, hele. Tady je ta díra. Tak tady v Prahu, tady je jediná díra v té kastli. Takže to se potom fikne a vyvaří se to. A do toho pak dloubnu, jak je to to. Jinak ta podlaha vypadá jako podivu k světu. Zastříkaný všechno, tady pružiny, jo. Protože to už bylo lakovaný, to jde tady vidět. No nehledě na to, že jsem to vydlilo, tohleto, chtěl mít hotový už minulý týden, protože zase nevyšlo týden video, ale já si prostě říkám, že to budu vydávat tak, jak budu stíhat, ne abych se stresoval. Mám to tady obroušený, opravdu z toho nejhoršího, tady už to někdo totiž brousil, to bylo zatřený celý, tady už to někdo i povařoval, tady byla asi dírka. Takže teďko to celý ošetřím tím Brunoxem, tady jsem to celý dobrousil. Tímhle s tím to udělám, což je jakoby základ nějaký epoxidový, antikorozní,
působení plus základní nátěr. Jo, ono to tak jakoby, když to přijde s tou korozí nebo s tím plechem jako do styku, jak to natřete, tak ono to, kde je holej kov, tak tam to udělá takovej fialový až černej jako nádech. Jo, takže mně se tady to osvědčilo velice dobře, potom přesto dám ten vosložkovej epoxidový nátěr nebo nástřik, ještě jako základní. A potom na to teprve barvu a lak. Takže to bude zakonzervovaný dobře, si myslím. Tohle to funguje fakt jako za mě dobře. Osvědčilo se mi to už na téčku jako a i na té druhé dvojce. Takže to teďko udělám, no. A bude to cajk. Takže máme vytřeno. Myslím si, že dobrý. Tady můžete vidět, jak to... jak se to změní jako do fialova, jak to stmavne. Tady to bude asi nejvíc vidět. Jo, jak to reaguje s tím kovem, tak to prostě... tady to je taky hodně vidět. To prostě celý takový fialovo-černý. Spíš fialový, bych řekl. Potom dám ještě teda jednu vrstvu, i když by se asi nemuselo, ale dám ji tam radši, když už to takhle mám celý rozdělaný. No a zítra bychom se pustili teda do té nápravnice, do té celé nápravy vlastně dolů jí dát, tady to ještě musím vyndat. A dneska ještě teda bych zkusil vyndat něco z toho vnitřku, celý tady to půjde ven úplně, tady vůbec nic nezůstane. Já furt nemůžu pochopit, proč oni udělali to, že tady je prostě na tu starou elektriku všechno a je to celý vystříhaný, jo teda. Takže to jako, to bude sranda ještě no, to bude velká sranda. No takže máme tu další den, já se teďko tady jdu ještě zabývat dvojkou tady, jo, klasickou. Protože jsem si ještě usmyslel, že to vzadu snížím, tam to ještě jde, vepředu už to nejde, už bych potom nezatočil, ale vzadu ještě to jde od centiáka půl, už jsem to měřil, tam se to vejde. Ten předek jako leží už fakt dost, takhle je to samozřejmě nakloněný, jo, ale opravdu už je to tip-top a teďko jedu teda na dubgang, takže to potřebuji udělat, jinak jsem zkoušel novinku tady od Flachtu, tak to vám to ukážu, že jsem to tady dostal pro vás i do soutěže, mám tady pár kousků, takže v příštím díle je ono to zaostří. Jo, takže já jsem pro vás dostal do soutěže, to si dáme v příštím díle, tadyhle ty flachťáky nový. Musím teda říct, že to funguje opravdu skvěle, už jsem s tím tady naglanzil dvojku, úplně to krásně klouže. A lesk to má jako neskutečný teda. On se to hodně blbě jako porovnává, jo, takhle, ale opravdu jako dobrý. Jsem zvědavý, co to bude dělat s tou vodou, mělo by to mít tu velkou hydrofobnost. Tak jsem na to sám teda zvědavý, no, co to dokáže. To si ukážem potom na vapce, jako no, nebo ukážem. To se spíš já dozvím teda na vapce, no. Takže tohle se chci mít hotový, nehledě na to, že dneska nebo zítra se spouštějí registrace na XS Car Night Classic, kam bych se chtěl teda jako podívat, tak či tak, i když tady to nevemou, tak tam pojedu, protože to je super prostě akce. Jezdím už 3 roky vlastně za sebou, takže to prostě je dobrý a je to tady navíc kousíček, je to vlastně v Drážďanech, protože to já jsem vůbec jako nevěděl vlastně, že XS Mag jsou vlastně borci tady z Drážďan, takže to je opravdu kousíček a to jsem zjistil vlastně letos. Opravdu, jako to, co dělají, teda žeru. Takže tady mám, to jsem dostal vlastně na eventu, co jsme byli, takže tady mám jako tady Kazuki, že jo. Jo, takže jsem dostal od nich takhle XS Mag. No, mrzí mě teda hrozně, že jsem promeškal vlastně registračky, co byly na to Cars & Coffee, kam by se 6 si myslím jako bez problému dostala. Tady s tím si nejsem úplně jistý, protože to nemá vzduch.
A za mě tomu autu furt ještě něco chybí, ale nevím, nevím prostě co. Jo, takže já nevím prostě no, nevím. Takže teďko je aktuální teda Dub Gang, já to jdu ještě snížit od centiáka půl vzadu a uvidíme, snad to bude dobrý. Vím, co tomu chybí, vím, co tomu chybí, a je to volant, mahagonovej. Nejlíp by se mi líbil BBSový volant, co bych chtěl sehnat, teďko mi utek jeden v aukci. Docela mě to mrzí, protože byl kompletní hezký, jako v hezkém stavu fakt, takže to já bych chtěl sehnat. A uvidíme, no, jestli se zadaří nebo ne, to bych ještě chtěl vyměnit jako letos nebo příště. Uvidíme, uvidíme, pustíme se do toho. Ohoši, dobrý jako, 1,5 centáčku, hele. No, sotva sem strčím prstík. No, takže to bude dobrý. Předek ten zůstal, s tím jsem nic nedělal, tady, tady to kolo je víc zalezlý, než to druhý. Tady na té straně to vypadá o dost lépe. Jo, ale zase, když já si do toho sednu, tak už sem nedám pořádně prst, to samým vzadu. To je asi těžké jako prase, nebo co? No, připravil jsem, no, trošku. Neříkám nic, to jsou ty mekáče tady, od té doby, co máme v Děčíně mekáč, hele, tak to jde z kopce. To je hrozný, no. No, takže takhle si myslím, že setup jako dobrý. Ty jo, no má nějaké hits, hele, tak možná vlastně něco z toho jako schodím, když se tady takhle zapotím, no, vidíš to. Takže teďko si naložím kufr, věc má nějakou židličku, tohle, abychom to měli ready na Dub Gang. Jo, ještě co bych chtěl vypíchnout, jo. Mám tady žlutý zbraně. Děkuju Mirďovi. Jo, z Mostu, protože mě vybavil tadyhle s tím normálně. Fakt skvělej stroj, hele, star dělo. Maká to, už se nemusím tolik dřít, tyjo, normálně fakt bomba. Show me light, show me better days. I keep on spending, I need to fucking save. My mind is on, it's on another wave. Thinking all these thoughts and they possess my head for days. It's funny how we never change. True art is probably getting rich from counting all this little change. Grow until I get a range, rise until I light a wave. Ghetto like my lingo. Show me light, show me brighter days. No hele, já jsem se teda rozhodl, že tady tím to ukončíme, protože palubovku už dneska dělat nebudu, zítra se k tomu taky nedostanu, protože pojedu na ten Dub Gang v pátek. Takže bych to ukončil, tohle video. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, Facebooku asi už moc jako ne, tam už nic moc nedávám. No a samozřejmě tady na YouTube. Chtěl bych poděkovat za nový členy. Děkuju, že jste se rozhodli k tomu podpořit ten kanál takhle, aby mohly vznikat takovýhle věci. Jo, a takovýhle auta. Takže moc si toho vážím a pardon, ještě se mě to drží furt. Takže já jsem to tady takhle hezky vytřel. Obojí samozřejmě si trošku tady kápnul. Jo. Takže vypadá to takhle. Teďko ještě jsem chtěl sundávat tu nápravnici, celou vlastně tu nápravu komplet, ten předek. K tomu se dostal asi příští týden, ale to si ukážeme v dalším videu. Jinak jsem s tím vnitřkem jako moc ani nedul. To vypadá, tady máme chybu. Takže to vypadá tady takhle. Mám když tak prodej sedačky z interiéru Memphis, kdyby někdo chtěl. Jo, takže kdo by scháněl pětidvířko Memphis, byly tady, takže třeba za litr to nechám. Je lehce trhlá ta řidičová, ale myslím si, že to za stolik není úplně nejhorší. Takže třeba za litr to nechám, nebo něco třeba vyměnit na dvojku, nebo tak. Rád se toho zbavím, protože to tady akorát bude zabírat místo a je mi líto to vzít a vyhodit, takže třeba to někomu poslouží, nebo se prostě nějak dohodnem. Kdo by to chtěl do dvojky, a to samý mi tady potom zbyde asi palubovka plastová, tady z toho. Takže to potom třeba se můžeme nějak domluvit, spojíme se, nebo tak, a můžete si pro to třeba někdo přijet, no. Takže takhle, tímto bych to uzavřel. Mějte se hezky, doufám, že se vidíme na Dub Gangu, a vlastně vy, když to uvidíte, tak už bude po Dub Gangu, no. Což je škoda, ale já to dneska ještě večer zestříhám, aby to bylo v neděli online, protože, jak jsem říkal, nebylo zase video. Ale prostě tak to je, s tím nic neudělám, nebo jako mohl bych, ale prostě tak to je, no, tak to prostě je a tak to bude, no, takže příště se budeme zase věnovat dvojce asi nejspíš, no a sundáme si tu ten celý předek
vyházíme ten vnitřek komplet, mám tady tu elektriku, takže tohle to všechno půjde dopryč, aby se to mohlo vylakovat a bude to dobrý. Takže ahojky! We